Nebudeme riskovat bezpečnost celého světa, protože nějakého labilního vědce opustila žena nebo co? Víte, co se může stát, když se něco podělá? Jo, já vím. Pořád mám noční můry. Možná, detektive, možná je můžeme poslat zpátky. Pořád tam jsou. Vy to víte. Dej to mně a historie se nemusí opakovat. Pane Davis, někdo by s vámi chtěl mluvit. Noční můra. Ty nejsi jeden z těch mimozemských ani ksichů. Nedokázal jste přijmout ani odmítnutí od vaší ženy. A teď? Co mohlo způsobit všechen ten chaos, co? Teď jsme v průšvihu. No, tak tihle míří o trochu líp.